Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa a dneska tady je se mnou Citrouš, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás taky zdravím. Chci vás přivítat u dalšího videa, dámy a pánové, z naší série Tajný dům versus Tajný dům. Teďka nějakou chvilku nebyla, a přece jen nechci ji vydávat tak moc intenzivně, abyste měli důvod se na tuto sérii těšit, no máme tady další díl. Opět pro vás platí jednoduchá věc, pokud byste chtěli další videjko ze série Tajný dům, není nic jednoduššího, než tak zanechat více jak 3000 lajků a rozhodně vás to nemine. Opět chceme vidět vaše ohlasy v podobě lajků, v podobě toho, že budete to třeba sdílet svým kamarádům, no a samozřejmě nezapomeň zanechat odběr na tomto channelu, pokud ještě nemáš a zaškrtni zvoneček, abych si nepřišel o žádné nové video. No a my tady dneska, dámy a pánové, máme Iron Oréčko a Lapis Oréčko, jsou to bloky, které jsme natočili, takže z jednoduchého důvodu, jelikož jsme natočili, tak proč je nenatočit, že jo? Takže asi tak, jako začalo nám k tomu adekvátně pršet, což nevím, jestli má značit to, že to je smůla, nebo něco takového, ale už můžete déšť přestat? Jo, děkuji, napadlo tě to, super. Jo, já to psal s velkým dvojitým V, to nefungovalo. Tak jo, hele, OK, dámy a pánové, let's go, jdeme na to, pravidla jsou opět stejná, 10 minut na to postavit tajný dům pod těmahle blokama, dáme si kolik do výšky dneska? 5 jenom, dáme si jenom 5 bloků do výšky, jak to máme dneska fakt tajné. Citrony, ty jakožto host, opět do Spenzeru můžeš jít a vybrat si, z jakého bloku budeš dneska stavět. Já bych docela chtěl ten lapis jenom, protože se mi líbí vzhledově. No, mám ho. OK, tak jo, tak já si beru Iron Oréčko, v tom samozřejmě nemám vůbec žádný problém. No a Citrone, jdeme na to, startujeme nám 10 minut právě teď, let's go. Dobře. 3, 4, 5, takže jenom 5 bloků. Je to takhle ohraničím, ať vím, přibližně. A pak něco vymyslíme, dámy a pánové, společně. To ne. Mm-hmm. Tak, OK. Tak. Jo, snažím se vždycky vymyslet něco originálního, myslím si, že to jde ještě pořád, že pořád na něco přicházíme. No, jako je to, no. Já taky vymýšlím něco velmi... No, dobře, není to nějak originální, ale... není to bůh ví co, ale snažím se, jo, snažím se něco vymyslet, takže asi tak. Tak, každopádně, jo, dámy a páni, hodně do komentářů jste psali u minulého videa, z jakých bloků bychom mohli stavět. A já jsem vám tam samozřejmě dal jednu takovou důležitou připomínku, že podívejte se na seznam videí, ať si čeknete, co jsme už natáčeli. A bohužel to asi většina z vás neudělala, protože řekněme nějakých 70-80% případů, který se tam psali do komentářů ohledně toho, co bychom mohli natočit za bloky, tak už jsme točili, takže z hlediska toho je to bohužel smůla. Jo, je to smůla bohužel pro vás, jelikož už jako jak říkám, natáčeli jsme to a logicky to točit znova nebudeme, taky chceme vymyslet nějaký nový bloky. A samozřejmě taky tam psalo hromada lidí, že Bauchyči, až ti budou docházet bloky, tak seš v háji. A já říkám, ne, až mi budou docházet bloky, tak si stáhnu mody na bloky a budu jich mít dalších 5 milionů. Asi tak no, můžeme dát někdy víc co pod Lucky blokem nebo tak. Lucky bloky jsme už točili ale. Jak znova, pod jiným. Těch máš X. To je pravda. Počkej, ty jsi, možná jsi se mnou netočil ty lucky bloky. Nevím. To nevím. To je možný, že jo, a možná taky, že ne. Tak, OK. Tak jo, dámy a páni, co si tady pro Citrona připravíme dneska? Něco profesionálního. Tak. Něco napadlo, ale nevím, jestli to bude úplně dobrý. Tak. Tak to. To by šlo. Taky tady plánuju taktiky na tebe, prosím tě, ale nečím to moc nevychází upřímně. Ale uvidím. To v každém případě se divím, že jsme právě na lapis jako to zapomněli, my jsme ale určitě měli lapis blok, ne? Měli jsme lapis blok, já jsem koukal, že jsme měli lapis blok, ale neměli jsme ten, no. Neměli jsme tenhle ten lapis blok. Takže tenhle jsme zapomněli, no. To máš pravdu. Tak, přemýšlím, jak to tady zpracovat. Možná takhle? OK, to by možná šlo. Jak to udělat teďka, tyjo? No, uvidíme. No. OK, tady mi napadlo, že bychom mohli použít tohle. Diváci už samozřejmě vědí, o co mi jde. A říkají si, pane bože, Bauchyču zase. A já říkám, ej jo, zase.
To je zase parkour bez toho, abych mohl vyskočit, protože ten je tam zřejmě nejlepší parkour. Ne, to bych neudělal, že jo. Znova. Nova, no. To bych neudělal znova. No jo, no, já přemýšlím jako, jak to podat tohleto. By to vypadalo nějak dobře, dámy a páni. No, jo, to by šlo, tohle, to by šlo. Tak. Počkej, já nepotřebuju, ale... Potřebuju Ghost Block zpátky. Pokud se nepletu, tak potřebuji dělat tady tohleto. Tím pádem by se tohleto mělo zamezit. Možná ještě tak, tady bych to udělal. Mně napadlo něco novýho, takže já si myslím, že to se ti bude líbit. Jo. Není to jako tak zákeřné, ale takhle jsem to ještě teda nedělal. OK. Pokud vím. Tak já si myslím, že tohle taky bude docela zajímavý. Jo, upřímně. Uvidím jak moc, ale doufám, že to bude trošičku zajímavý pro tebe zase něco nového. Takhle, žebříky tam nějaký dám, jo? Ne na parkour. Žebříky si tam klidně hoď, prosím tě, pohoda. Dobře, dobře, dobře. Proč by si tam nemohl hodit žebříky? Jen říkám. OK. Jen aby to tam bylo, víš jak. OK, pojď, dobrý, tak. Každopádně máme 5 minut už jenom. To dáme ještě nějak. Já si pamatuju, jak jsme tam kdysi dávno dávali ten nábytek, jestli ještě víš. Jo, tak ten nábytek furt můžeš používat, ale že jo? To jo, ale on ti v ničem nepomůže, že jo? No záleží, můžeš ho využít nějakýmu tomu parkouru, že jo? Takže to je furt ještě OK. Já myslím, že jsme ho používali k tomu, aby se dostala z bodu A do bodu B, právě přes ten parkour. Jenom tak, no, jsme klikali třeba po těch židlích a takhle. No právě, to bylo celá fajn, si myslím. Ježišmarja, já tady dělám... Jsem tady vymyslel... Halo, to nechce toto? Nechce to uhasit se třeba? Asi ne. Do pytle, no tak to jsem trošku nevychytal, nevadí. Já to rychle tady zatopím. Potřebuji pracovat s tím, co tady mám, a ne s tímhle. Tady mám tohle. Jo. Tak. Ale okay. Půjde to. Jo, půjde to, dobrý. Doufej, že jo. Tak, iron block opět bereme v potaz, šupit to presto. No, a co tady? Tady si myslím, že by bylo výhodný udělat nějaký parkour pro citron. Ne. Ale udělám naprosto jednoduchou věc, jo. Já si myslím, že nejjednodušší, co může být, je, že prostě buď skočíš, anebo umřeš zase, jo. Takže tady dolů dáme zase opět můj oblíbený bloček. No, to není bloček úplně, ale můj oblíbený věc. Bloček Aidamu, to asi ne. Tak, OK. Tak, vezmeme si tento blok, dámy a páni. Já samozřejmě nechci prozrazovat víc, než je potřeba. A věci, které... Počkej, budu hádat, iron orečko. Ano, přesně to bylo. No, dobře, trošku. Ne úplně, jak bych myslel, že to je, ale... Jo, jako jo, bylo to iron orečko, ale trošičku jinak. Jo. Tak, já přemýšlím, kam já to dám, jo. Jako ten diamant? No, právě, to je vždycky nejtěžší na tom, vybrat nějaký místo pro ten diamant. Aha, okej. Poň za mě teda, lidi, nevím, co myslíte vy, jestli jste si zkusili stavět tajný domy někdy. Co, já jsem zjistil, že pod lapisem jsou emeraldy. Jejda. Z minula. Jejda. No jo, no. Se omluvuju, jsem trošku zapomněl možná, no. Dobrý. A to není nic hrozného, hele, 2,5 minutky máme ještě. Tak. Dobrý. Tady to zavedeme takto. S netherrackem by to mohla být někdy sranda, protože bys tam mohl využít oheň. Já teď nevím, jestli jsme netherrack točili už, ale možná jo, možná ne, dámy a páni, možná do komentářů, jestli jste profesionálové v této sérii více jak my, nebo nevím, já si spíš nepamatuju, jestli jsme to točili nebo ne. Matovat si to všechno taky není úplně sranda. Tak, OK, tohle je v pohodě. Tím pádem, když půjdeš takto, tady jo. Spadneš taky, akorát tady. Tady to vypadá spíš na
Save zónu. Tak. Voila. A já si myslím, že tohle je OK. Kolik máme času? Minuta a půl. Jo. Minuta a půl. Ne, počkej, tenhle blok teďka nepotřeba, potřebuju zase zpátky iron orečko. Já jsem normálně zapomněl, že už jsem to schoval a přemýšlel jsem, kam to dám. Tak už víš, dobrý. Ne? Dobrý. Jo, už jo. Opět vememe ghost block. Tak. To asi je jedno, takhle budeš muset ho posunout takhle. Ale počkej, tady by bylo dobrý, kdyby... No, když to je asi jedno. Tak jo, 42 sekund, to tady taky budu muset někam dát. Málo času už, no. Takhle. Přemýšlím, jak tohle zmanipulovat. A mi možná šlo takhle. To dám takhle. No, teoreticky tohle by fungovat mělo, ale 15 sekund, no. Tak já tady ještě přidám nějaký drobnosti. Okej, okay, já zkusím tady udělat, já tohle, já nevím, jestli to bude vycházet, ale zkusíme to. Já tě nechci úplně, to by mělo fungovat takhle, ještě ghost block. No a jelikož teda já musím teďka někam položit ještě to, což je problém, já nemusím někam položit ještě. Okej, okay, já to někam položím. Čekám, ty bláho. Jo, já ještě napíšu cedulku, to snad, pardon, že to bude možná přes limit, ale chci ti dát napovědu. Já taky potřebuju ještě, hele. A jako úplně nevím, jestli to tady jde, ale asi jo. Tak jo, asi mám game mod, jenom spectator. Tak, tohle maličko jenom upravím. Tak. Game mod 1. Jenom zajímá, jestli se tam dostanu, víš, počkej. Jo, ok, dobrý, to si myslím, že je v pohodě. Tak jo, mám hotovo. Já už tak se tady v tom dál patlat nebudu. Já dám ještě jeden poklop a to a tenhle třeba, jo. A to a smažu si inventář a vyletím nahoru nějak. Okay. Jo, tady to třeba rozbiju. Tady taky. Survival, tak. Hodím si helmu ven a asi můžu na to jít. Ježiš, vypadá... Ne, úplně pěkně. No, vypadá to jinak zas než jindy. Tak jo, hele, já jdu na to, 5 minut si tady stavím, let's go, právě teď. Mm-hmm. Bum. Tak můžeš, jo. Můžeš, sundal jsem si helmu, abych nic neviděl, ale jsem zvědavej na tebe. Já taky, au. Někam jsem vletěl teďka. Mhm. Tam nic není napsanýho, ne? No je, z druhé strany. Ježišmarja, jak mám jako ven tady, odkud se dostat? A víš, že nevím? Hmm. Tak pojď třeba tudy. Já myslím, že ses měl zabít, ale nechám ti tu místo, je... Tohle to bude prázdný. To já nechci, já se tam chci dostat jinak, takže tak to, šupy to. No, si potřebuji přečíst, co tam... tak to asi taky ne úplně. Teď si tu helmu radši vezmu teda, jo dobrý, už vím, v pohodě. Jsi nejřeší jste, jak jsi to udělal ani, ne? No já jsem se bál trošku jako, kde tam je ta cesta, ale dobrý. Tak. Já tam nic nevidím, ale... Já budu koukat jen tímhle směrem a vezmu si to radši. Ale můžu tady někam projít, prosím. Ne, tady nedá se projít. Si tu cedulku, jako... Já bych si tu cedulku rád přečet, ale nemám jak, jako, ale víš. No musíš se dostat k ní. Ahoj, večer, už to vidím, já tam vidím něco hned. Jo, dobrý, tak to je... Tady, jediný, co vidím, ale... Já jsem chtěl právě říct, že nutně ji nepotřebuješ přečíst, ale jako pomohla by ti hodně, no, jako... No ale já si ji nemůžu přečíst, to je ten musíš problém. Musíš tam skočit vrchem, no, někudy. Ježišmarja, no, to je zase... Tak jo, hop. Okej, okay, risk je zisk. Tam no, je... vidíš. Já to nepřečtu, ale... No tak tam skoč fakt v pohodě, tak přečti si... Je to hned pod tím správným poklopem. Počkej, to je nějaký správný poklop, nebo co? No, teď už víš nápovědu a teď už můžeš zase se killnout. No, to je skvělý, to mě teda baví. Správným poklopem, to je nějaký poklop. Já jsem ani nevyužil dveře, když o tom tak přemýšlím. Dobrý, já tady klikám poklopy, já tady není žádný pod poklopu, po poklopu. Jako dva z prošvy. Tak tohle to není on. A už tam je vidím.
aspoň už je vidím. Aha. Tak, ale jaký z nich je správný? Tenhle. No jako čas máš, je to v pohodě. Já se tam musím zaseknout podle mě u toho žebříku. To není ono ještě, ale to můžeš taky asi teoreticky, to by mě nenapadlo. Vidím ještě poslední poklop, který měl být tady. No, no poslední není. Já jsem tam žádný neviděl už. Možná. Možná. Nevadí, já zkusím tohle. Máš čas, ještě dobrý lidi, já mu nebudu tohle, radit. Zkusím tohle, jestli se tam dá dostat, já nevím. Jo. Je to. Jako spíš se tam rozhlídni. Rozhlíd se? Jo, já jsem tam tu čestu viděl, ale... No, ono, já nebudu radit, vy lidi píšete pak, neraď Citrone. Ne. No, koukni se. Pod poklopu, se. Poklopu. Já ti clearnu vedr. Já jdu nahoru. Ať ti to neuhasí lávu. Ježišmarja, jsem tady něco vyhodil. Hele, mám diamant, ale to je v mém inventáři, tak to nic. Ten sněl, no. No jo, já už to vidím. Tohle jo, jako tudy to jde taky, ale správně jsem chtěl, abys šel tou řadou těch poklopů tam, tohle se ti bude dělat hůř daleko. No to je super, ale já si to aspoň otevřu. Aha, nemůžu. To pytle, já tam nevidím na něj, to je jedno. Tak jo, zapamatuj, kde je? No to si úplně nepamatuju. No, jako jakž takž, no. Tak, od tý doleva. Takže musím takhle a tady. To nikde má být, halo? No, ale kde? Kdy to klikám, ah. No. Dopit. Cesta. Minuta a čtvrt mám, no, tak to není úplně dobrý. To dáváš, hele, to dáváš, ještě to zvládneš. Mě lidi pak píšou, neraď tomu Bauchyčovi, tak já nebudu radit ještě. Správná odpověď je, jen mu raď. Já to chytím, já to vidím, kde to je, já už to vidím, kde to je, to bude ten úplně v roušku, protože to je fejn. Že bych ti tam taky dal pár kur. Ne, ojé. Já to ne... Kej to stíhám, já se vsadím, že bude tam v rohu, protože to je jediný blok, kde tam není láva. Tak schválně. Tam doplav. Jo, kdyby to šlo. Plav, plav. Je tam. Já už jsem to viděl, jak to otvíralo trošičku. No jak to pojď zkusit, já ti pak poradím, až tam dojdeš. Taratarata, od poklopu do poklopu. Tam najdeš svoji nápovědu. No. Do... Hele, já ti povím, že k tomu diamantu se dostaneš a nemusíš ani jednou skočit, když už si přečet tu cedulku. Ani jednou vyskočit nemusíš, když už si přečet cedulku, nebo respektive, když... no jo, dobrý, ani jednou. Au. To není pode mnou, ne? To bude někde v té... Mě jako napadlo, kdyby to mohlo být, ale... Jako došel mi čas, to je fuk už. Koukni pod sebe, ještě klikni pod sebe. Ještě, tam to je. Ale no tak. Jako, jasně, ale tam bylo nejvíc poklopů v té řadě. No, v každém případě, jestli můžu poprosit, tak se pojď mrknout s helmou, že tam bylo ještě něco, co si jakoby neprohlí, tak si ji schválně jenom vem a mrkni tam. Tam nebyla žádná nápověda, ale na mě. No, bylo to pod nejvíc poklopama. No. Ale spíš si vyleť nahoru, že tam ještě byla cesta ve stěně, ale to už je teďka jedno, ono, tohle byla ta cesta. Jenom dolů. Přímo. Kam? No přímo, jenom otevřít ty poklopy pod sebou a to, a to bylo všechno. No jo, tak jako já vím, že tady půjdeš dolů. Od poklopu je všechno a seš tady, no. Ale to jako říkám, to mě nenapadlo, že tam byla žádná nápovědička. A to já jsem ti tam nápovědu připravil, no tak to teda... No a jako bylo tam, že to je pod správným poklopem a tohle bylo úplně nejvíc poklopů nad sebou, ale beru, že to nebylo jasně řečeno, to no, ne, no. Tak uvidíme, tak... sundej si helmu, kamaráde, a teď je čas na revenge. 5 minut. Dobře. Právě teď, je to tvoje. No jo, jenom, že já nevím, kudy půjdu. Hele, tady to dejít někam. To jsi udělal stejně jak já, no, ale stejně nebyl poklopy náhodou. Mm. Tady jsem ti taky nedal moc návodu, ale dá se tam stoupit, duše. Jo. Mhm. Já zkouším ještě. Nahoru třeba. Tě zatím dávat nebudu, hele. Tudy to nepůjdu zatím, zkusím ještě jinudy. Okej. Okay. Jo, ty jsi postal takovýhle hrad? Takový hrádek trochu, no. Ale v pohodě, já si myslím, že na to přijdeš. Nějak, nevím, já to ale... zkusím ještě z ostatních stran. Jako, až máš hromadu času, tak to zatím riskovat nebudu ještě. Jako radit. No právě.
To ne, to se právě musí jako radit chytře, no. Já jsem se chvilku upřímně předtím taky bál, že to najdeš. Ty jo, tak tudy asi taky ne. Ale tohle vypadalo nejnadějnějc, ale aha, tak možná. Nevím vůbec, jak jsem se tam dostal, no. Fakt nevím. A co teď, že jo? No teďka nejdřív poklikám ty bloky nahoře. Otázka, je to správná cesta vůbec? To se dozvíte na konci pořadu, nebo takhle, diváci už to vědějí samozřejmě, protože věděli, jak jsem to stavěl, ale... Já to zkusím prostě. Něco tam bylo, ale nevím, co tam bylo. Jo, já myslím, že se to dá. Jo, to se, nějak se to dá určitě, akorát já tam musím jít znova, to bylo tudy. Jo, takhle. Nechám to na tobě furt, no. Poklikám, jestli to není tady, v té lázni někde. V lázni. Já doufám. Zkusím dolů se podívat. Nope. Nevidím tam nic, tyjo, tak já se bojím se nechat zabíjet dál, ale zkusím to ještě jednou, protože tam fakt něco může být. Hele, já to nechal, tobě máš ještě 3 minutky, což je dostatek času. Vzhledem k tomu, že jsem tam toho připravil relativně málo pro tebe. Já bych tipnul, že mám skočit někudy jinudy dolů třeba, no, jenomže kudy, že jo? No. Tam bude někde voda, tak se musím možná trefit. Ne. Tady ne, někde tam třeba, a teď jsem něco viděl, tam nějaký blok je daný, ale na ten, když jsem kliknul, tak to nic neudělalo, tak já nevím, já to zkusím ještě tudy, dotud jsem nešel. Poradím tě, že tam nemusíš na nic klikat. Ne? Ne. Tak stačí prostě tam jenom dobře nějak vstoupit. Třeba. Nebudu radit víc, než je spotřeba zatím, dámy a pánové. 2,5 minutky ještě máš. Musím ještě tady. Já tam ty dva bloky jako vidím, ale nevím, jestli něco znamená. No. To prčí, co to... Já na ně nemusím klikat, takže tam nemá třeba cenu vůbec chodit. Třeba tam vůbec nic není. Chápeš, třeba tam fakt nic není. A třeba jo. Třeba tam umírám jen tak zbytečně. Ti začalo hezky na to pršet, ty varo. Tak jo, hele, to... máš minutu a půl, já ti poradím, jo. V té lávě je správná cesta, jako to ti poradím. No teď stojím na nich. Ha! A možná by stačilo skočit přímo do středu jenom. Jo, no ono to nebylo tak široký, ale už jsem to dal teda nějak. Mně napadlo taky teďka skočit na ně ještě. To nevadí, už vím kudy. No, aspoň že víš kudy už. A na nalezení toho diamantu máš minutu a 20 sekund. Jelikož tam fakt jako jsou dvě teďka asi jako věci, které jako tě v tom jenom blokujou a nejsou nic těžkého, tak si myslím, že to dáš. Já půjdu se shiftem. A sakra. Hop. Ha! No. Za roh. No. Já srandu za roh. To je co? Jo, ale ono to má možná maličko jinou barvu, když si vypneš smooth lighting. Tak, a co teď? Ha! Zkusil jsem to. A pod sebe jsem kliknul, nekliknul. Třeba to tam bylo. Ovce. 45 sekund, hele. To byly ty věci, co mě měli zastavit. To musí být ono, ale kudy jsem šel, tyjo? Tudy? Jestli jo. Šel jsi doprava nebo doleva? To je otázka. Jo. Zrovna mi někdo zanechal follow na mém Twitchi a zobrazilo se to na videu, takže děkuju danému člověkovi za follow. A... tak aspoň víte, že máte dávat follow. Ne, to nedávejte follow během toho, co natáčím. Vždycky budou lidi říkat, že co to tam vyběhlo? A no, já vám natáčím OBSkem i streamu, takže... alerty tady, teďka kdyby někdo dal resub, tak to stejně lidi. lidi vidějí, no. Tak, ale teďka někam jinam, někudy jinudy, skočit, vyskočit, dolů, ti čas, spadnout. By the way. Hele, to já tím, ale já jsem už věděl, že mám jít tam tudy. Ne? Já ti poradím. Tak když pojď, skočíš... a mám tam jít znova? No jasně, skoč tam znova. Okej, hned tam budu. Tak. Hop. No. Tam jsem šel dobře. No, myslíš, že bych ji tam nechal tak přímou cestu? Koukej. Uí. Aha, takhle. Druhá strana, tady máš další dva skoky, které tě budou trošku manipulovat. Jo? No. Tady odsud skočíš dolů. A spadneš do lávy, ale kdyby jsi spadl do lávy, tak ta láva ti značí. Jo, pode mnou.
No za prvý, že potřebuje diamant, ale za druhý, že ta značka, co tam je, tak ti značí, že nalevo od tebe je voda. Takže ty bys spadl do značka? No když spadneš dolů. Tak tam byla sign? Jo. Aha, tak to jsem si nestihl všimnout, ale jakože věřím, že tam byla. No tak jo, tak jo, tak jo, tak to se mi líbilo. Fajně jako, si to zkus, no tam jsem to úplně nemyslel. Jo, to je jedno, ale taky to šlo. OK, taky to šlo. No jasně, budem seš ve vodě a přímo pod tou značkou, vodu, tak bys tak našel značku a našel bys čestu. Jo, no značka ukazovala na vodu, ne? Značka ukazovala na vodu, ale zároveň to bylo znamení toho, že přímo pod tím je ten diamant. Jo, no nikdy tady se dostal do té tady totiž nebyla nikdy žádná cesta, ten střed je celý jenom zalávovaný, tam nic není. Jo, tak škoda, že mě napadlo tam zatočit jakoby doleva, že jsem místo toho dělal ten parkour, protože no. To možná, že by mi potom dál už došlo. Protože, jako víš co, ne, vyloženě všechny věci, které ti ukážu, jsou okatý a úmyslně správný. Jasně, jasně, no ale já jsem rád, že jsem si to procvičil a vlastně jsem spadnul z toho parkouru jenom jednou, takže aspoň no. Tak. Otázka teďka, jak kdo by dopadl líp bez nápověd, no? Nevím. Těžko říct. To můžete rozhodnout vy. Tak jo. Každopádně dámy a pánové, pokud se vám dnešní videjko stane, kdo mu líbil, určitě zanechte like, popřípadě komentář, neposlední řadě odběr, odkaz si to na popisku, uvidíme se příště a jak jsem již zmiňoval, přes 3000 lajků znamená, že vyjde další epizoda Stajných domů. Můžete napsat do komentářů, jaký bloky byste chtěli vidět v našem podání. Opět vám připomínám, jak si nejdřív zčeknete celý seznam videí Stajných domů, než napíšete ty bloky, jo, protože hromadu z nich jsme už natočili. Uvidíme se, mějte se krásně a zatím ahoj. Mějte se a čau čau.